Projekt lesní pedagogiky realizují městské lesy Hradec Králové už několikátým rokem. Jeho smyslem je přivést děti do lesa a příjemnou formou je informovat o procesech, které v něm probíhají. Dneska jsme připravili takový program, který by se měl týkat jara, takže nějaké klíčení, stromečky a podobně a kytičky, máme tam i jarní aspekt, takže doufáme, že teda bude počasí, aby děti se na tohle podívali a pokud budou mít zájem, pokud bude čas, tak i pak nějaká zvířátka bychom probrali. Děti v lese stráví na základě domluvy 2 až 4 hodiny a lesníci se je snaží zábavnou formou informovat o nejrůznějších zákonitostech lesa. Tentokrát se do hradeckých lesů podívali děti z mateřské školky Klíček. Ve školce máme v programu i v naší mateřské škole třeba projekt Kamarádi přírody, ale tam to probíráme teoreticky jakoby, a tady děti mají možnost si ty znalosti ověřit ještě prakticky. A i ten mužský element třeba v podobě toho nadlesního je pro ně taky velmi pozitivní. Prostě je to bezvadný, když ty děti pak to vidí v reálu. Sami lesníci připouštějí, že děti mají v informacích o lese velké mezery. Děti nepoznají ani základní zvířátka, která žijí v lese, to znamená prase divoké, jelen, srnec, od sebe to absolutně nepoznávají. Základní stromy, dřeviny také ne. Takže určitě je potřeba, aby ty děti chodily do toho lesa a když jim to paní učitelka vysvětluje ve školce, je to úplně jiné. Lesní pedagogika není konkurencí škole a vědeckým vzdělávacím institucím, ale rozšiřuje a doplňuje vědomosti příjemnou formou, při které děti zapojují do poznání lesa všechny svoje smysly.